Materiály a pracovní techniky. Plasty. Plasty jsou v současnosti velmi hojně používané. Na druhou stranu si mnoho firm uvědomilo nadužívání plastů a přechází k jiným materiálům zpět, jako je třeba papír nebo sklo. V některých zemích je plast zálohovaný. Plast však nejsou jen petlahve. Užívání se velmi hodně v celém průmyslu. Důvodem je především nízká cena a snadné zpracování. Podíváme se nejprve stručně na dělení, výrobu a pak se dostaneme i k recyklaci a výrobkům. Dělíme podle původu základního materiálu. Dně syntetické. V přírodě se nerozkládají. Polosyntetické bioplasty. Vznikají úpravou přírodních polymerů. Speciální skupiny, jako například plasty se zkrácenou životností. Výrobci se dnes k plastům se zkrácenou životností přiklánějí. I bioplasty jim nejsou cizí jsou vhodné například pro jednorázové tašky. Makromolekuly jedná se o spojení monomerů, vznikají tím polymery. V spojení většinou stejných monomerů vzniknou dlouhá molekulová vlákna. Plasty se zpravidla skládají ze tří složek – pojivo, plnivo a přísada. Pojivo – vlastní makromolekulární látka. Plnivo – různé organické a anorganické látky. Jsou zde pro různé funkce pevné látky, například papír, saze, tuha a jiné. Přísady upravují vlastnosti plastů. Známe je pod pojmem stabilizátory, působí zde hlavně proti rozkladu teplem a světlem, dále využíváme maziva a změkčovadla pro zlepšení zpracovatelnosti. Většinu plastů lze barvit ve hmotě přidáním barviva, odpadá povrchová úprava. Podstatou jsou makromolekulární látky přírodní a syntetické. Vyrábí se z výrobků z ropy, zemního plynu a z výchozích látek jako uhlí, vápno, vzduch a voda. Pojmem plasty označovány i látky, vyráběné přeměnou přírodních látek jako guma z přírodního kaučuku nebo celuloid z bavlny. Hlavní suroviny jsou a zemní plyn, uhlí, voda, vzduch. Pokud upravíme kombinaci jednotlivých chemikálií při výrobě, můžeme ovlivňovat výsledné vlastnosti plastů. To kombinaci si však firmy, které plast vyrábí, tají. Název plast je tak odvozen od plasticity. Hlavní vlastnost plastu. Je to klíčová vlastnost plastu a proto je tak oblíbený pro svoji dobrou tvárnost. Dělení polymerů Termoplasty Plast je tvrdý a křehký, zahříváním je plast je elastický a lze ho tvarovat. Například plexisklo petlahev. Reaktoplasty Jsou často ve formě tekutých látek, dvě složky, které se po zahřání a spojení vytvrdí. Je to nevratný stav. Využívá se často pro lepidla a laky. Elastomery. Je možné snadno tvarovat a po odlehčení napětí zaumou opět svůj tvar, ve kterém byly vyrobeny. Jsou to například holínky nebo hadice. Plastické hmoty. Nejznámější termoplasty. Uvedli jsme zde nejznámější termoplasty, se kterými se setkáváme každý den. Buď je z toho vyrobená například klávesnice, nebo je to obal pro vakově balený sír. Také si v tom můžeme zakoupit limonádu, nebo je to výplňový materiál vašeho balíku, který vám přišel a uvnitř jste nalezli tekuté mídlo, které je rovněž v obalu z termoplastů. Proč se plasty používají? Plasty mají mnoho výhodných vlastností, jako je například malá hustota, snadné zpracování, stálost vůči vodě, velká chemická odolnost a odolnost proti korozi a jiné další dobré vlastnosti. Fyziologická nezávadnost je zatím více diskutabilní a ukáže čas, zda je používání plastů tak nezávadné nebo nám to přinese značné problémy. Plasty mají ale také i své nevýhody. Je to například malá tepelná stálost, hořlavost. I když už se vyrábějí i nehořlavé plasty vhodné do elektroinstalace a také nízká odolnost vůči ultrafialovému záření. To poznal každý, kdo měl bílý kuchyňský elektrospotřebič z plastu. Je dobré upozornit na třídění plastu. Třídění však není recyklace. Česká republika je stříděním plastového odpadu na tom poměrně dobře. Horší je to se samotnou recyklací. O tom však rozhoduje i trh a cena za výkup plastu. Recyklace je tak plnohodnotné použití výchozí suroviny. Takovéto úrovně dosahuje sklo. Papír lze také recyklovat, ale opakovaným využitím ztrácí své vlastnosti a je nutné přidávat i součásti pro nový papír. To znamená, že by se to mělo nazývat v případě výroby například krabic pro přepravu, tedy pojem downcyklace. Také se objevuje pojem upcyklace. Využije se odpadového materiálu pro výrobu něčeho nového. Původní materiál tomu však nebyl předurčen. Na fotografii vidíme využití plastu pro vázy či výčka od lahví pro miniaturní svíčky. Velmi známý je také nábytek z dřevěných palet. Často jsou tak ale tyto výrobky uměleckého rázu je tak na každém, zda se mu líbí či ne. Děti je tak vhodné upozornit na recyklaci a učit je třídění materiálu. Nejčastěji v současnosti tyto kategorie bioodpad, elektrozařízení, kov, textilie a jiné další. Tady máme krátkou ukázku, jak přiblížit dětem třídění odpadového materiálu. Pro výrobu postačí papírové krabice. Předškoláci či děti na prvním stupni jsou už schopné vyrobit vlastní pekseso. Můžeme využít laminovaných papírů a suchých zipů pro tvorbu pomůcky na vysvětlení třídění odpadu. Přestože do kontejneru dáváme pouze plast, je nutné ho vytřídit. Je to složitý proces, kdy je hlavní částí manuální lidské třídění. Samozřejmě nám stroje také pomáhají například magnetický separátor. to reálnou infografiku můžete najít na lesních stezkách. Můžete si ji však vyrobit i ve škole. Namísto dřeva lze využít vanitou lepenku. Je velice inspirativní a na první pohled je vidět, jak dlouho se která věc bude rozkládat. Člověk si to tak snadněji uvědomí a bude se v lese chovat jinak. Je to vhodná vzdělávací pomůcka. Na internetu lze nalézt velké množství infografik týkající se odpadu. To je jen ukázka, neboť moře u nás není. Pro inspiraci to ale poslouží. Můžeme se zajímat i o dění ve světě. Pro lepší vysvětlení některých pojmů a poznávání materiálu můžeme i z některého odpadového materiálu tvořit zajímavé výrobky. Jsou to například plastové lahve, plastová víčka, kartonové krabice, plechovky, skleněné láhve a jiné další. Samozřejmě je toto jen inspirace a ne všechny materiály jsou vhodné do mateřské školy.